Hlavní město Praha chystá desítky nových opatření, která by měla přispět k příjezdovému cestovnímu ruchu v metropoli. Cílem přitom není, aby do Prahy jezdilo za každou cenu více turistů, vše je mnohem pragmatičtější. Cílem je, aby do Prahy jezdili především turisté, kteří tam utratí peníze. Kteří zde jedou buď na kongres nebo za nějakou kulturní akcí, přespí v hotelu, utratí tady určité peníze, které pomohou pražským podnikatelům a obecně Praze, která pak z toho vybírá státu, pak z toho vybírají daně. Tímhle směrem půjdou i ta opatření, která navrhujeme. Pomyslným turistickým vrcholem by mohla za pár let být nová budova Vltavské filharmonie, jde ale například i o nasvícení Vyšehradu, které má celý tento historický areál zatraktivnit. Opoziční zastupitel Ondřej Prokop řadu opatření vítá, ocenil by ale, kdyby Praha více bojovala s takzvanou alkoholovou turistikou, kterou je metropole vyhlášená. Potřebujeme určitě nějakou regulaci vůbec toho hluku a toho turismu třeba v té centrální části Prahy, okolí ulice Dlouhá a další, kde je velký jako noční ruch, nepořádek a podobně, tak je potřeba na jednu stranu nějaké restrikce, omezení, a na druhou stranu motivace právě těch turistů, těch vysokopříjmových, aby sem přijeli nikoli jenom za tou levnou zábavou, ale opravdu za turismem. Praha si hodně slibuje mimo jiné od kongresové turistiky. Chystá proto rozšiřovat stávající prostory, případně vytvářet nové. Přístavby by se mohlo dočkat například kongresové centrum na Vyšehradě. Tento plán stále trvá, bohužel se posouvá relativně pomalu, protože stále není vyřešen majetkový problém se státem, kdy polovina kongresového centra patří Praze a druhá polovina státu. A stát nechce investovat do dalšího rozvoje kongresového centra, do další přístavby té haly, kterou my k tomu potřebujeme přistavit, aby tam mohly být větší kongresy. Řeší se proto varianta, kdyby celé kongresové centrum vlastnila Praha. Získat musí ale podíl od státu, pak by mohla sama rozhodovat o tom, jak se bude kongresové centrum vyvíjet. Kromě kongresových turistů se chce Praha také zaměřit na movitější turisty z vybraných zemí. Teď třeba vidíte, že v Praze je celá řada Korejců z Jižní Koreje, jsou to kultivovaní turisté, kteří převážejí peníze. Teď mám třeba jednání na ministerstvu zahraničí s náměstkem, které se týká třeba Indie. V Indii je obrovská země, je tam mnoho bohatých lidí, samozřejmě i celá řada chudých lidí, ale my cílíme třeba ty bohatší lidi, vyšší střední třídu. Cílem je tak přitáhnout turisty, kteří chtějí jezdit do Evropy, zajímá je evropský styl života, mají dost peněz, chovají se kultivovaně a korektně a místo pivní kultury dají přednost umění, výstavám, hudbě nebo kongresům. Ondřej Švec, Televize Praha.